No aj ty sa začnú. Proste to je strašné. Mne tá hra proste nedovolí ani na Cracka sa dostať. Co? What the fuck, man? Je nechcel. Fakt, sorry. FC Ekber. Zidane. Fuck, man. Co? Jak region country, ty debil? Ja nevím. Španělsko? Real Madrid, kone. Zinedine Zidane. A co včera? Já se bojím. Ty vole! Player carry recon list. To dáš, vole. To dáš to. Ajde ten debil. Ajde, ono, poď. Ja som dobre povedal. Fuck, Michael Jackson. No ale už musím. Ty vole, dobre. Yes, dal jsem Bloodbath. Ty debil, ty si to dal. Dal jsem Bloodbath, yes.